Společné výjížďky motorkářů nejsou ničím výjimečným. Jejich kolony můžete během víkendu potkat po celé zemi. Motorkáři z Plzeňska dnes ale jednu takovou výjížďku spojili s prospěšnou věcí. Vybírali mezi sebou peníze na výzkum nemoci s názvem svalová dystrofie. Ta je bohužel zatím neléčitelná. Třináctiletý Honzík z Třemošné na severním Plzeňsku trpí svalovou dystrofií, nemocí, nad kterou bohužel lékaři zatím neumějí vyhrát. Tato nemoc postihuje pouze chlapce, projeví se zhruba ve 2. až 4. věku dítěte, může za ní zmutovaný gen. Těm klukům postupně ubývají svaly, nejdřív odchází nohy, ruce, srdce, plíce a pak ta nemoc skončí bohužel špatně. Lékaři po celém světě zkoumají, jak tuto nemoc včas odhalit a hlavně, jak ji vyléčit. Přispět na výzkum této nemoci se rozhodli také motorkáři z Plzeňska. Sešlo se jich přes 90 a ještě než se vydali na společnou projížďku, začali vybírat peníze. Ty předají právě na výzkum této neléčitelné nemoci. Bude to výjížďka divočáků. No, líbí se mi to tady. Vzhledem k tomu, že i náš kamarád má takto postiženého syna, tak nám to přišlo velmi vhodné. Čeká je tady jízda zručnosti, máme tady občerstvení, máme tady hudbu a čeká je tombola. Motorkáři měli hned několik možností, jak na výzkum přispět. Peníze mohli vhazovat rovnou do kasičky, koupit si tričko anebo poukaz na masáž. Trička se prodávají hodně, přispívají i do prasátka, chodí vždycky od bufetu a drobné korunky vysypou do prasátka, takže je opravdu skvělý. Během pár hodin nakoupili motorkáři trička a poukazy za téměř 20 000 korun. Další peníze jsou ještě v několika plných prasátkách. Do nich budou přispívat ještě během dnešního večera a noci. Zuzana Vacková, televize Prima.